Co říkáte? Nebylo by skvělý mít na dosah neustále ty nejkvalitnější potraviny? Být zdravý a ve formě? V dnešní uspěchané době je to ale více než složité. Na každém rohu na nás totiž číhají různé nástrahy a naše vůle není vždy tak pevná, jak bychom si představovali. Co kdybychom to teďko společně změnili a udělali to samozřejmě sami? Náš Challenger je výživová koktejlová směs, která obsahuje vše, co naše tělo potřebuje. V jedné porci najdete 21 gramů nejkvalitnějších bílkovin, vlákninu, složené sacharidy, trávicí enzymy a 18 esenciálních vitamínů a minerálů. Dokáže nahradit jakékoliv denní jídlo. Je také skvělým parťákem na vašich cestách. Na výběr máte totiž velké balení nebo jednorázové cestovní, které nezabere téměř žádné místo. Já si myslím, že Challenger má velkou výhodu v tom, že je to absolutně vyvážený produkt podle toho složení, které i lidi oceňují. Jedna porce Challengeru vychází přitom na necelých 40 korun. Porovnejte sami, co je pro vás, vaše zdraví, ale i vaši peněženku prospěšnější. Vybrat si navíc můžete mezi čokoládovou nebo mojí oblíbenou pistáciovou příchutí. Tak na zdraví!